Krásný den, srdečně tě vítám u tohoto videa a rovnou pozvu do praxe somatické meditace. A udělej si pohodlný prostor pro sebe, bezpečný, tak jak nejlíp je to možné pro tebe v tuhle chvíli. Můžeš si nasadit sluchátka, aby to bylo ještě komfortnější. A pochopitelně není možné se ocitnout v místě, kde jsme úplně sami na pustém ostrově, kde neslyšíme vůbec nic. I tam jsou ptáci, kteří můžou nás iritovat. A spíše vnímejme, co to dělá, i když v okolí něco je, třeba i rušivého. A my tomu nemusíme věnovat pozornost nutně. Tak jdeme na to. Pardon. Tak. Pozvu tě k tomu, ať si najdeš pohodlnou pozici pro sebe právě dnes. Jestli už to bude stoj, nebo klek, nebo leh a v průběhu se to může proměnit, je to na tobě. Tak, můžeš si zavřít oči. A zhluboko se nadechnout a vydechnout. Můžeš si všímat svého dechu. A naším účelem je zklidnění naší nervové soustavy, která je teď plná přemýšlení, úkolů, ale i okolních světel, aut, jevů, hluků. Mnohdy je přehlcená. Můžeme se zaměřit na teď a tady. Vnímat prostor, který je teď kolem nás, i když máme zavřené oči. Pohodlně usadit své tělo v tomto bezpečném prostoru. Všimnout si, jak se naše nohy dotýkají země, jak je naše páteř usazená nebo leží na zemi. A svou pozorností stoupáme nahoru po naší páteři. Můžeme se doopřít do své páteře a tím vytvořit prostor hrudníku, aby se mohl otevřít přirozeně. Svou hlavu doopřeme taktéž. A z naší hlavy bude stoupat paprsek nahoru, někam k nebesům. A můžeme si všimnout tohoto spojení nohy se zemí, tělo jako kanál průchozí, energie může proudit a hlava ve spojení s nebesy. A z tohoto ukotvení se můžeme opět nadechnout a vydechnout. Vydechnout můžeme všechno, co v těle je a už to nepotřebujeme. Dech se může prohloubit a s výdechem můžeme přidat na intenzitě. Pokud vás to vede stejně jako mě se i trochu povrtět, tak klidně můžete přidat pohyb, který vašemu tělu právě dnes vyhovuje. A jakoby se zvukem, naším tělem a dechem jsme to tělo uvolňovali a vyprazňovali to napětí, které tam právě je. Pokud v těle někde cítíš napětí a pomohl by ti i dotek, tak se klidně můžeš i z tohoto místa jakoby vyháněla energii, tu přebytečnou, která tam už nemá své opodstatnění.
A pořád hodně nahlas nebo hodně zvučně dýchejme. Jo, můžeme propustit všechno, co už tam neslouží. Jo, je to pryč. Udělej pohyb, který právě teď potřebuješ, ale opravdu do toho dej akci. A až budeš mít pocit, že to tvému tělu zrovna teď stačí, můžeš se pomaličku zastavovat, ale ten pohyb ještě pořád pokračuje, jenom pomaličku ho začínám zastavovat. Pokud ještě potřebuješ akci, tak určitě si mě pozastav a pokračuj ve svém tempu. Můžeme pomaličku zastavovat ten pohyb, který nám dělá dobře, který rozvolňuje to, co je tam zaseklé. A až budeš mít pocit, že tvé tělo už je uvolněné, tak můžeš pohyb úplně zastavit. Hluboka se nadechni a s výdechem ještě pustíme poslední napětí, které někdy třeba sedí v hlavě, sedí v lícních kostích, sedí v čelistech. I to si můžeš uvědomit a s výdechem pustit. Můžeš si dát své dlaně na stehna a zastavit se ve svém těle. V pocitu, který tam právě teď je. Jak mi teď je? Jak se teď mé tělo má? Je mi líp, je mi stejně, je mi hůř? Co se tam pro mě právě dnes a právě teď děje? Můžu si všimnout, kde je mi teďka dobře. A toto místo si zvědomím rukama. Tam, kde je mi teď dobře, si položím své ruce. A spočinu si s tímto příjemným pocitem. Tento příjemný pocit mám ve svých rukou. A možná, když prohloubím svůj dech, ho můžu rozšířit do dalších částí svého těla. A možná ne zrovna dnes, to je taky v pořádku. A tak, jak cítím ten svůj dobrý pocit v rukou, můžu si všimnout svého těla, kde právě dnes je hranice mého těla, kde teď nebo dnes právě mé tělo
se potkává s tím okolním světem. Může to být přímo na těle, může to být 10 cm od těla, může to být 30 cm, může to být metr, každý to může mít jinak. A pochopitelně se to mění. Zvu tě k tomu, aby si svýma rukama odzkoušela, kdy ta hranice je pro tebe právě dnes. Ta příjemná hranice mého těla. Zkus si svýma rukama, jak kdyby tak pochodit po té své hranici. Možná budeš chodit po svém těle, možná budeš dosahovat někam dál. Pro mě je to dnes nějakých 15 cm možná. A s tím hezkým pocitem si zvědomím to své okolí, to své osobní okolí, ten svůj prostor, se kterým vstupuju do svého života, do svých každodenních záležitostí. Osahám si své hranice, jak před sebou, tak nad sebou. Můžu zkoumat, jaké je to za mnou, jaké jsou mé hranice vzadu. Jsou tam nějaké, jsou nižší, jsou širší, menší, širší. Jaké jsou? Jakou má tahle hranice barvu, strukturu? Jakou má právě teď prostupnost? Je měkká, tvrdá tato hranice? Jaká je pro mě právě dnes? A tuto hranici si můžu zkoumat a můžu zkoumat také to, jak se mění v souvislosti s mým tělem, jaká je na nohách, jaká je na hlavě ta hranice, jaká je před srdcem. Zkus si zkoumat, každý ve svém tempu, klidně si mě pozastav. Zkus si všímat tvého prostoru, tvého osobního prostoru. A pokud se ti nedaří najít tento prostor, klidně se můžeš otevřít všímavosti a třeba zítra to bude jinak. Je to pozvánka k prozkoumání. A až si tyto hranice osaháš, opět pokud potřebuješ víc času, klidně si mě zastav. A až si tyhle hranice osaháš, tak se se zavřenýma očima na ně můžeš podívat. Za tebou, vepředu. A tak, jak jsme je teď společně zvědomili, tak ta hranice nebo ty hranice jsou tady pro tebe. Je to nějaká energetická ochrana našeho těla, našeho vnitřního světa. A když se dostaneš do kontaktu s kýmkoliv, ať už je to člověk, auto, zvuk, zvíře, tak vždycky víš, že tyhle hranice jsou tady. A můžeme společně se na ně podívat a zvědomovat si je, protože jsou velmi proměnné a dá se s nima krásně pracovat v různých oblastech života, tak aby nám tahle hranice nebo tyhle hranice sloužily. A jak tak si uvnitř toho prostoru svých hranic, které teďka si zvědomila, tak si můžeš sama prozkoumat v těle, jak mi teď je
když vím, že mám své hranice. Jak mi teď je, když vím, že mám svou ochranu. Mám své hranice všude kolem svého těla. Mám je ve stejné tloušťce. Potřebovala bych je někde doopravit nebo změnit. Můžeš se zhluboka nadechnout a vydechnout. Polož si jednu ruku na srdce a druhou na břicho. Můžeš se zhluboka 3krát nadechnout a 3krát vydechnout. Mé hranice mi slouží. Jsou tu pro mě. Můžeš si otevřít oči, porozhlídnout se po prostoru, udělat si zorientování se v prostoru. Oběť si hlavou. Pak se uvolní. Zazívej si. Protáhni se. A ještě jednou se zastav a vzpomeň si na to, jak ty tvé hranice vypadají, jak jsou tu pro tebe. A kdykoliv se budeš cítit, že ti čeká třeba i něco složitého, nebo jdeš do prostoru, kde je moc lidí a cítíš, že by tě to mohlo zahltit, můžeš si tyto hranice tímto způsobem zvědomit. A to ti může pomoct zvládnout jakoukoliv situaci, do které se dostaneš. Krásný den.